Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jaroslav Maximilián Kašparů. Pane profesore, doktore, já bych vás rád představil, jak se patří a náleží, teda aspoň si to myslím, ale ono to u vás není tak jednoduchý, protože někdo někde napsal, že vy jste vlastně rekordman v počtu titulů, který máte, což asi je pravda. Zatím. Zatím. A tak to můžeme probrat, já tady nebudu číst, to proberu s váma, vy si to pamatujete sám dobře, ne, co máte, aby jsme to správně uvedli. Jo, takže mám těch... Tak pojďme to vzít od nejnižší docent, nebo pojďme to vzít... Ano, od profesora... Ne, nemusíme říct ne, čeho tak. To je obecně, to dobře, je teologie, jo? Dobře, tak profesor teologie. Doktor stomatologie, doktor filozofie, doktor pedagogiky, PhD a doktor honoris causa, asi se to vůbec počítá ještě jako plnohodnotný titul. To takže celkem sedm. Sedm. A já mám Gimpl na Pikárně, to je na náměstí Míru. Tam u Ludmily, naproti. Tam. Víte, tak tam, to je můj Gimpl. Ale já ho dělal večerně. Pro pracující. Tak jsem rád, že jsme se konečně sešli. No, ale musím říct, mě zaujalo, já jsem s váma četl rozhovor v novinách, myslím Fitnessu, a mě zaujalo, vy jste tam se zaobíral těma sedmi hlavníma hříchama a tím, jak je jejich kontext v dnešní době. A mě zaujal ten pohled taky proto, že vlastně vy máte nebývalou praxi v tom, že jste vlastně kněz a doktor, že jo? A do toho se potkáváte s lidma ze všech možných stran, i jako kněz, i jako lékař. A vy jako lékař děláte teď dětskou psychiatrii, nebo co, jestli tomu rozumím? Já dělám dětskou psychiatrii, dospělou psychiatrii, ale poslední léta dělám soudní psychiatrii. Soudní psychiatrii. A jak to stihnete? No já to nestihám, ono to stíhá mě. Jo, a jak to teda probíhá? No já už jsem byl dvakrát mě doktoři v Motole dostávali hrobařovi z lopaty, takže ono mě to stíhá, no. Stíhá. No dobře, ale tak když tohle máte všechno zvládnout v rámci třeba týdne, tak jak to máte rozvržený? Tak dělám tu psychiatrii, dětskou psychiatrii, tu soudní, bych řekl, tak od pondělka do pátku. To jste v ordinaci, ano, a tak dále. Jsem v ordinaci. V sobotu někdy učím na té fakultě a v neděli mám ty svoje dva kostely, kde vykonávám tu kněžskou činnost. Takže od pondělka do neděle jsem jako obsazen plně. Ale vy, když děláte třeba tu dětskou psychiatrii, tak tam vidíte nějaký i tu dospělou, ten vývoj, tak to se určitě změnilo za posledních pár let, ne? No, jako podstatně. Ta problematika, s čím lidi chodí. No to byste nevěřili, s čím chodí. Tak s čím chodí? To by bylo na dlouhý povídání, ale někdy chodí s problémama, které jako jsou pseudoproblémy. Hezky to říkal pan profesor Hešel, že současní lidi, že protože nemají žádný problémy, tak si je vymýšlí a chodí s tím k psychiatrovi. Jo? No jo, tak to jsou opravdu zvláštní problémy. Do toho máme novinky v těch vztazích, že jo, právě i v té korektnosti v rámci vztahu. Teď jsem koukal, že v Dánsku mají novou aplikaci, kde si můžou partneři navzájem udělit souhlas k milostnému aktu. Ano, musí to oba podepsat. Sát, no. Platí to 24 hodiny. Platí no. to 4 a musí to u toho být notář ještě. Notář. Jo, já by to potvrdil, no, jako, že si to... Jo, tam se dokonce může stát, že pak si užije notář. Ano, a ten jde s tou vyplněnou povolenkou domů. A jede s povolenkou domů. Ne, tak to mně přijde, že už je trošku na ruby, ale ono to asi souvisí s tím, že sex se dostal, jak já vždycky říkám, někam k aerobiku, nebo co? No, ono totiž se stalo to, že sex se stal cílem, nikoli prostředkem. Aha. My jsme si dost často vyměnili prostředek a cíl, jo? To je taková dnešní móda. Aha. To, co by mělo být
cílem stalo se prostředkem a co by mělo být prostředkem, stalo se cílem. Jsme si to přehodili takhle, no a tím pádem dochází ke zmatku. Víte, jakmile je chaos, no tak když je člověk v chaosu, no tak vždycky kouká buď to potom psychiatrovi nebo potom šňapsu. Ale třeba v té oblasti toho sexu, tak říkáte, že jsme si prohodili prostředek a cíl. A jakým smyslu? No, protože sex má být prostředkem k obdarování toho druhého. Uh-huh. A nikoliv, že člověk má být prostředkem k tomu sexu. Protože uh-huh. jestliže si to obrátím, že sex je prostředek, moje manželka je cíl. Ano. A jestliže se mi manželka stane prostředkem, ano. a sex se stane cílem, no tak tu manželku může nahradit kterákoliv jiná, že jo, a je to ponížení toho člověka. Ano, ano. Protože jsem ho z cíle degradoval na prostředek. A vy když pak třeba taky oddáváte lidi? Taky oddávám lidi, jo, ale já mám takový zvláštní obřad, nikde to neříkejte, snad se na to můj pan biskup nedívá. No. Já trošku vybočuju z toho uh-huh. rámce, toho rituálu, uh-huh. jo, kdy ty ženich a nevěsta si dávají ten manželský slib. Ano. Ano. To je jako vrchol toho obřadu. No. A já vždycky předtím pozvu tchýně. Prosím vás, vy jste až takhle postrej. Ano, ano, oni dělají tchýňský slib. Tchýňský jo, slib, jo. Chcete, aby tchýně udělali ano, slib? Ano, dělají tchýně. A dostávají taky otázky. Já jsem říkal, budete mít před těmito mladými lidmi vždycky otevřené dveře? Ano, ano. No tak, slíbej vám všechno. Budete mít vždycky otevřené uši? Ano, ano. No. Budete mít vždycky otevřené peněženky? No ano, ano. A budete mít vždycky zavřenou hubu. Oni, ano, ale... Ale vy si opravdu pozvete ty tchyně? Já opravdu si ty tchyně pozvu. Ale oni a přijedou? Proti... No tak oni na té svatbě jsou přítomní, vlastně, ale oni to nečekají. Jo? To ne, to chápu. To je taková fintace 7/11, jo? Jo. Já ty finty mám očíslovaný, že jo? No, a takže uděláme tohleto a je to jako, je to no a má to, myslíte, dopad, tak že to dodržejí 2-3 dny, to si umím představit, ale jestli dlouhodobě to asi... No takhle, víte, oni ty mladí to slyšejí, takže oni jim můžou takhle, říct, oni... hele, co jsi slíbil, jo, tak teď koukaj. Okay. No ne, tak protože to děláte tak dlouho, proto si myslím, že vy musíte vidět i ten vývoj, že se to mění, že něčeho přibývá, něčeho ubejvá, ne? A tak těch schizofrenie je stále stejně. No. Jo? Co nám přibývá, tak jsou deprese. Deprese. A teď možná ještě víc, teď ne? Teď možná ještě víc, ano. A velmi silně přibývá závislost. Ano. Jo, drogy, alkohol, tohleto. A to zase způsobuje i ta současná doba, kdy člověk sahá potom C2H5OH, což je jaksi vzorec alkoholu, a řeší tím. Víte, ono se zjistila jedna věc, že alkohol je nejdostupnější anxiolytikum, neboli nejdostupnější chemikálie na snížení úzkosti. Aha. Jo, já vám to povím, máme tady ty muzikanty, jo, tak byl dělaný pokus, dvě místnosti, v jedné byly myši, teda kočky, v druhé byly taky kočky. Ty jedny kočky měly žrádlo, pití, vodu a alkohol. Aha. A ty druhý měli to též. Žrádlo, vodu, alkohol. Ano. Všechny žrali žrádlo a pili vodu. Obě skupiny. Ano. Tak, k alkoholu nešli. Nešli. Začal jim tam hrát Big Beat v té jedné skupině. Buben. Hlavně bubny jim tam tloukli, prostě stresovali. Ale počkejte, to byly kočky normální mourovatý. Normální jako. Kočky mourovatý. Já myslím, že to nebyly holky. Ne, nebyly. Normální kočky mourovatý. A tam jim tloukli na buben, ne, jo, no. A blikali jim světlama, jak ano, se to ano. dělá v těchto těch... No party zda, taková. Party, to byla taková. Helejte, ty kočky, které žili v klidu, pili dál vodu. A ty kočky, které byly traumatizované, přestali pít vodu a začali pít alkohol. Teďko takový jenom jednoduchý recept na tu pandemii. Představte si lidi, co jsou v bytě, mají dvoupokový byt, jedno, dvě děti. Ponorkovou nemoc. Prazer. Tak co byste tak doporučil? Aby úplně se nezbláznili chudáci.
Takhle, já mám několik receptů na tuhletu věc. No. Dejte si mediální pauzu. Pauzu, ano, to neposlouchejte chápu. Všechno o koronaviru, to jsou takový ty lidi, kteří se bojí. On si ráno pustí už ve 4 hodiny, kolik jich zase umřelo, že? Ano, ano. A teď to poslouchá ve všech a čte to ve všech novinách, že jo? No tak ten se z toho může zbláznit. Takže mediální první je teda zásada, dejte si mediální pauzu. Druhá je, nemějte strach, protože strach je zabiják. Mm-hmm. A jestliže koronavirus je zabiják a strach je zabiják, tak když tyhle ty dva se sečtou, no tak to jako je obzvlášť špatný, že jo? To je další věc. Potom, dejte si nějaký plán. Lidi by si měli doma plánovat. Když tam sedí v té ponorce, tak si říkají, hele, co budeme dělat za týden, až to přejde, co budeme dělat za rok, ano. Kam pojedeme na rekremaci, že jo, a tak ano. Jako po různu, takže... Říkáte rekremaci. Rekremaci, jo. Jo. Takže až... Pojedeme na rodinnou rekremaci. Neboj se, vezmem tě sebou. Takže nějaký plán. No tak tohle to jsou takový tři zásadní věci. No, ten humor to chápu, ale tak si můžou najít něco, co je rozesměje, někde vylovit něco, nebo nahrávku, nebo film, nebo si něco najít. To už je jako jejich věc. A už to hledání samo o sobě je činnost, která odpoutává člověka od toho, čeho se bojí. No to je pravda. No a když si tak tipnem, jak dlouho se to takhle dá vydržet? Tak to je individuální. Někdo to vydrží krátkou dobu, podle toho, jak je stavěný, že jo. U někoho to trvá dobu delší, u někoho to trvá hodně dlouho, například, než mu to dojde. Jo. Jo, tam je jakási nebezpečí z prodlení, se to říká. Ano. Ne, tak ale je pravda, že nic jiného stejně nezbývá, než si ten recept najít sám. No, samozřejmě, ano, ve strachu, s nějakým plánem, s tou mediální dietou a hledáním nějakého humoru. Zábavy. Ale třeba takový člověče nezlob se. No a to je divný třeba, ne? Víte, když jsou ty lidi starý, tak no, jako už jako těžko pojď si zahrát zábavu. To brdo, jo, takový. Takže jako... Může to vypadat, že jste se právě zbláznil taky, no. Ale je to záleží, jaký mají vztahy, no. O to jde, že jo. No, nesmí se vyhazovat, musí se přeskakovat, musí si dělat radost. Víte, dělejme si radost. Nesmí se vyhazovat při tom člověče, jo. No, protože se pak zlobějí. Jako v době pandemie si jako nevyhazuje, no, v době pandemie si mají dělat radost. No, vyma, tak se to je za člověče nezlob se, když... No, tak nic, jako máme karantén. Jistě, ano. Já vím, tak to můžeme hrát šachy taky a... Pak říct, to je remíza, no tak... Já vím, ale tak pak ztrácí půvab ta hra, protože tak takový všechno... Je ta karanténa, no tak nebudeme hrát tady na body. Ano. Ono to vypadá, tak jak to říkáte, jak to vypadá jako neúčinný. No. Ale ono je to účinný, jo? Jo. No ty lidi si navzájem prokazují lásku, prokazují si dobro, já jsem tě nevyhodil, koukej, já jsem tě přeskočil. Jo, takhle, že se to dá, jo, to máte pravdu, že kdybych měl to tam, mohl bych vyhodit, bych dělal. Ale protože je karanténa... No, přesně, no, vidíte. Tak, Ivanko, já tě nechávám. A už jí vidím, jak brečí a říká, ty seš tak dobrý člověk. No, vidíte. A já řeknu, jenom v karanténě. Jaroslav Maximilián Kašparů. Ještě se posaďte, protože já vám dám ještě tady Honzíky. Podívejte. Prosím, pane profesore, tady máte Honzíky tady pro dámy. Když budete, Jane, tak hodnej, podáte děkujeme, jim to. Děkujeme. Tak. A to je pro dnešek, dámy a pánové, všechno. Těším se s vámi za týden. Naschledanou a mějte se v rámci možností krásně.